Takže vás opět vítám všechny na Šternštejně v Rakousku, druhé straně Šumavy, a tady máme Tomáše Danka, jak zdolal jednu z největších překážek v tomhletom prostoru, takzvaný kopec smrti, a zvládnul to úplně bez problémů. Teď už jenom teda, aby přežil i ten sjezd dolů. Tady tyhle ty chaloupce, to vypadá, že možná bydlí nějaká pohádková bytost. Podíváme se na ní takhle trošku zblízka. Jo, nebydlí, je to prázdný. A co tamhle? Tady máme nějaký 3 lyžaře. Ahoj, tohle to je, vidím, to je Daník, tohle je Marcelka. A tamhle máme zase Tomáše. Tomáš, ten prostě musí všude být první, tak tady machruje před dětma, jak mu to jde. Marcelka jede krásně, svižně, pravidelně, oblouček za obloučkem střídá. A tady Daník, co dělá Daník? Daník jede jako ďas, jede z kopce, jede do kopce. Tyjo, co tu tam máme za objekt, s dovolením, pane? Že to nám tady projelo hrozně rychle. Jo, to k nám nepatří. Já myslel, že to byla Jíťa, to Jíťa nebyla. Takže tady máme jednoho, druhýho a třetí. Jedeme, ahoj. Vy budete také postávat tady místo toho, abyste jezdili? A jedeme třeba z kopce. A jedeme i rychle, musíme se dívat občas na cestu. Opravdu, jaký kopčisko. Dáme se doprava, nebo doleva, nebo do kopce. Ahoj, wow, lanovka. Zajímavý, že se tady střídají lanovky směrem nahoru i směrem dolů. Přišel další závodník. Všichni se schovají za Daníka, za Daníkovu helmu. Tak, kdo to dá první ten kopec tady? Tam dolů? To někdo. A kam, doleva nebo doprava? Kudy pojedeš, tudy pojedeš. Potkáme se dole. Tak jdem. Sranda je, že celý kopec patří Daníkovi, co? Nikdo mu nevadí, dělá si co chce. Kde jsou ty vleky? Tady, aha. Tak už ho vidíte tamhle dole, ta malá tečka, která se zatím ještě pořád šine směrem dolů. Žádný držkopád, nuda. Podíváme se na dalšího adepta. Bude adeptka nebo adept? Marcelka musí jít první. Marcelka musí jít první. Takže vám přeji krásný, příjemný let. Nemusíme chvátat, máme čas. Lanovka nám jede. Martino, seď, šupit. Stromy krásně zasněžené. Detailíček tady máme nějaký. Tady musíme nějaká vychřice, jak jsou některý zlámaný. Martin, neboj se, jeď si vždycky do kopce, to tě zbrzdí, šup, jeď. V dálce vidíte Alpy. Alpy asi ne teda zrovna. A teď vidíme někoho. Hele, už ti jdou na pomoc, Něco se nám šíne nahoru. Že by vezli Daníka? Jede rolba, veze. Bude nějaký slalom. Jede, to vyjedeš, neboj se, to vyjedeš. Šikovnej kluk, dobře, dal si to, no jo. Takže to vypadá, že zatím jenom trénujeme na velký závody. A až nám tady připraví dráhu, tak všichni pojedeme o závod. Tak, tady se nám pokouší sjet kopec další adepti. A já teda jedu taky. Opsiny, co to tam vidím v dálce, že by nějaký pád? Tak to nebudeme natáčet radši, aby to nebylo, že natáčíme.